než začne tohle video, tak mám důležitou zprávu. Nejenom pro fanoušky videí, kde rozebírám lyrics. Takovýhle video na Taliban Remix nebude a to je to z toho důvodu, že to je první pořádně vydaný track, tudíž má svoji stránku na webovce genius.com, kam jsem aktivně psal anotace. Takže je to tam ode mě vyplněný, bude to první odkaz v popisku. Nyní si užijte video. OK, takže story time. Je pátek, sedím si takhle v práci v kanclíku u stolu a teď scrolluju Instagram z nudy a vidím prostě na Instagramu, že Páv vydal novej track. A já si říkám, ty vole kámo, tak to je dobrý no. A tak jsem ze zvědavosti vzal své AirPody, uklidil jsem se na záchod, že si dám pauzičku, najdu si to na YouTube a teď zjišťuji, že to má 4 minuty. Říkám si, no way, že tenhle diss má 4 minuty. Ale pustil jsem si ho a tenhle diss má 4 minuty. A je to jakože nukleární útok. Jakože upřímně na začátku tohohle beefu jsem si byl víceméně jistý, že to Tox jako zajebe, vyhraje, že Páv nemá šanci. Don't get me wrong, Posáče mám rád, byl jsem na jejich koncertě. Posloucháme dlouho, celou střední jsem je poslouchal, ale bylo mi tak nějak jasný, že jelikož poslouchám i Toxe, že Tox je prostě vyskylenější, takový boogeyman českýho rapu. A teď tak poslouchám a v průběhu mi vlastně dochází, že pro Toxe je to over. A proč? No pojďme si nejdřív rozebrat ten diss. Ten diss má 4 minuty, je to remix tracku Talibanu od Rando No. 9. Což je týpek šikácký drill, takový ten OG, Chief Keef, tyhle ty starý prostě O-block rapeři, který vždycky vydali 2 hity a pak je někdo zastřelil nebo ten šel do vězení na 39 let. A je to takovej jakože děsivý beat ve smyslu, že připomíná hračkářství, tak nějaký hračkářství z hororu. A to začíná tak nějak typicky pávovsky a asi první minutu je to jenom prostě disování Toxe tak jako lightheartedly. On tak jako naráží na ten beef z PSH, na Mikea Trafika, na toho manažera. Vyhodil si manažera, lidi furt nezačali chodit, tak kde bude chyba, na koho to tak teď hodit? Že hele, ty jsi vyměnil labely a furt máš na hovno čísla, čím to je. Jo, a člověk si říká, dobrý, Páv na to jde dobře, jde na to s humorem, nejde do těch sraček jak Tox, ale zatím jako se mi líbí víc předchozí diss Toxe. Ale pak po nějaký minutě a čtvrt borec se opře do beefu s Lukasem Doupem. Já nejsem Lukas Doup, nevím, co tady vypadá na umření. Vypadá to, že jsou ukřivděný, asi měl pravdu, nakonec on. Lukas Doup je takový zajímavý jméno. Týpek vlastně si prošel od nějakých začátků v Izokru. Pak se stane králem referénu, pak se rozhádá si Zem odejde, dělá popový píčoviny s Vičem, s ním se rozhádá a tady v té fázi, kdy už se rozhádal jak s velkýma jménama současnýma, tak i velkýma jménama starších, tak už jako je jasný, že ta kariéra jde dolů. A co tenhle hřebíček tomu posadí je, když se Doup chytne 2 vět na tracku Tank od Sensei. Každou puzerant. Vyčej, dlužíš prachy, pochcáváte se jak kundy, nahráli jste hnusný tracky, fuck it. On na to odpoví, nahraje plnotučný diss, především na Toxe. Vůbec řeknu těm lidem, že na Hugo Kumbyho si udělal jenom poděl. Nemám na to čas ani náladu se s váma bavit, vyhul mě a Jete Sovel. What the hell? Oh my god, no way, A Tox ho prostě úplně zničí s humorem na tracku Buze. Jedeš auto tím, ale nemáš ani auto, čekáš na autobus. Lidi zdrhají ze zastávky, je tam kostlivé. A mám pocit, a vlastně to Páv i v tomhle tracku říká nepřímo, že se vlastně stalo úplně to stejný, jen se prohodili rola. Páv se o něm tak jakože na první dobrou s prvním zmíní ve 2 větách
že prostě na holuba tady není místo, tohle moje hnízdo. Ty vole, bars. A ten holub pošle starý a nemocný pták. A v tomhle hnízdě už není dost místa. Vlastně Tok se toho chytí úplně stejně, vyhrotí to. Jenom s tím rozdílem, že Toksova kariéra není tak mrtvá, jako byla Doupova tehdy a proto to vydrželo okolo navíc. Krom toho se fakt ostře opírá do disu z PSH. Teď ty jsi ani nešel ven, když tenkrát zvonili tam ty pánové u vás doma. Je jeden z nejvíc wack beefů, který, jo, ta Toksova disovačka v podobě Nikdy jsi nebyl, to je banger, ale pak ty píčoviny, co se dělal potom, jak si psali sní kdysi na Facebook a řvali si pod oknem to. To je fakt wack. To je přesně to, že v Česku se nedělají dobrý beefy. Co se mi líbí mimo toho, je to, jak ten Pávův track jako graduje. Začíná to úplně jakože takovým výsměchem z pozice doktora, narážka na předchozí dis, pak se mu směje jenom prostě kvůli manažerovi a pak už se začnou tahat pointy, že hele, opatrně, nevíš, kdo koho pobodal. Pobodal kdo koho, nebuď kokot Hugo a váš slova. My jsme bodali. Opatrně děláš tu stejnou chybu, jako udělal Dope v beefu s tebou. Dal 2 slova. Hugo, ty se teď přeskoč. Opatrně máš proti sobě schopnýho rapera, který je schopný napsat dobrý dis. Razil si, já nejsem Lukas Dope. Zazně další referén a pak už místo jakoby útoků a varování je to spíš jenom reflexe kariéry Tokse, kde se mu směje, hele, vyčpěl si, moc mluvíš o gaze, špatně rapuješ, seš prostě starej, smrdí to a disíš mě jenom kvůli číslům. James Cole ze Star líp, děláš to jenom proto, abys nakrmil své děti. Nehodlám s tebou trávit čas. Dcera umí číst, syn dělá breakdance. Nejde ti o čísla, je obrok, to bych úplně neřekl. Ale respektuju to, musíš dát jídlo na stůl dětem. Takže se mi líbí, že vlastně to funguje jako příběh. Je to fakt nejblíž českému Meet the Grahams, co jsem kdy slyšel. Nicméně Páv má ve spoustě bodech pravdu. Proč nemůžeš být třeba jak James Cole? Vlastně, když se porovnáme Koula a Tokse, tak je zajímavý, že jeden je schopný udělat dospělou život reflektující desku a dostat za to 2 anděly, zatímco druhej se snaží zůstat fresh, freestyle, barama tím, že vlastně parazituje podobně jak Drake na mladých čerstvých jménech. Nedělá nic konzistentně. Vlastně v tomhle má Páv hroznou pravdu. Ale pozor, a tím se vracíme ke konci minulého videa, Tox má taky ve spojistě pointech pravdu. Jasně, Tox je starý, jeho muzika dávno není tak dobrá, jako byla kdysi. Je dost možný, že to dělá kvůli číslům, ale Páv zase naskočil na trend. Otázka, jak dlouho tady vydrží, co se týče jako rap skillu samotného, a ne jako texty, ale rap, tak není nejlepší rapper. Je v crew, kde všichni prostě šňupou a dělají píčoviny a je dost možný, že se rozhádají. A je dost možný, že když to Páv neobmění ten jeho styl, tak chcípne. Takže vlastně oba mají pravdu. Oba jsou v tomhle vyrovnaní. Nicméně se potvrzuje, že krátkodobě Páv vyhrává, protože nevidím jako vesmír, ve kterém by Tox s tím, jak dělá hudbu teď, překonal ten balans bars a catchiness, nebo to, jak je to chytlavý. Neumím se ho představit. Nicméně si nemyslím, že to nutně ukončuje kariéru a pohřbívá Toxe. U něj bude hrozně důležitý, jak na to odpoví. Myslím si, že pomalu je nejlepší, aby neodpovídal. Nebo aby to vzal nějak trochu s humorem a nedělal jenom ty točíš porno, ty fetuješ, tebe pobodali, ty seš kokot. Když to veme s humorem, tak si myslím, že má jakou šanci si vrátit některý ty lidi. Bude hrozně důležitý, jak dopadnou ty 2 alba, který promuje u těchto disů. Protože když to bude sračka, tak konec. Když to bude něco chytrýho, zajímavého, novýho, tak to bude jenom beef, který se stal. A to je to, na čem teďka Toxova kariéra stojí. Myslím si, že možná nejlepší rozhodnutí, který Tox teď může udělat, je
dospět, začít se chovat jako fotr a udělat podobnou desku jako Cole. Nicméně už nebude první a už bude jasný, že to vykratnu. Možná by stálo za to, aby Supercrew udělali společnou dospělou desku. Super, probrali jsme si diss track. Teď bych se chtěl v rychlosti zmínit o jakoby reakcích scény. Pobavilo mě třeba, že potom, co Páv vydal tenhle diss, tak se na Doupově kanále nahrál diss track, který kdysi zmizel proti Toxovi, ukřivděný. On sice v popisku píše, no, producent mi to sundal kvůli copyright claimu, tak určitě. Ale teď to znova nahraju. A je ten timing, kdy se přijme, že Tox prohrál jako podezřelý. Líbí se mi, že se na tom chce přiživit. Zábavný je i switch up, kdy Páv pod tím trackem nemá moc jako hate komentářů. Zajímavý jsou komentáře na Nikdy z nebyl, kdy hej, tenhle Tox by se teď měl probudit. Jo, to byly doby, kdy ty tracky ještě kopaly. Jo, je zábavný číst komentáře pod původním Taliban trackem od toho Randa. Tam taky vlastně lidi glejzou Páva. Tím jsem tak nějak vyjepoval všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji za sledování. Napište komentář. Snažím se odpovídat většinou prvních pár dní. Není to těžký, mám 114 odběratelů, takže to můžu číst všechno. Nezapomeňte mi dát odběr a Instagram máte v popisku. Díky a třeba příští neděli zas.